Dobrý večer. Dobrý večer, já se jmenuji Kakalík a byl jsem pozván na tuto akci vzhledem k jednému svému výtvoru, a to je kresbička, kterou jsem nakreslil před mnoha lety, a to je tato kresbička. Je to kresbička zvířátka, které, jak sami vidíte a asi odhadnete, je kuře. Já jsem původně, když jsem tu kresbičku nakreslil, tak jsem si říkal, nebo takhle, já když jsem byl mladší, tak jsem měl velké ambice, ale ty schopnosti byly omezené. A říkal jsem si, tak co umím? Umím nakreslit kuře. Čili udělám všechno pro to, abych se tím proslavil. Čili zkoušel jsem proniknout do médií, z začátku do televize, do novin a tak, což nevyšlo, tak jsem se rozhodnul, že si zaplatím a nechám vyrobit webové stránky. A na těch webových stránkách nic moc není, kromě toho kuřete. Takže, aby to nebylo takový jako fádní, protože přece jenom jsou to věc hlavně, tak jsem zcela programově vykalkuloval jednu věc, že to kuře musí nějakým způsobem obživnout. A jelikož jsem si říkal, když tam budou třeba nějaké animace nebo tak, což neumím, tak to lidi nebude moc bavit. A hlavně já to teda nebudu asi stíhat. Tak jsem vymyslel, že to kuře bude bude vyprávět nějaký historky. A když tady zrovna nic nevypráví, tak jsem si říkal, tak historky, dobře, a jak často ty historky měl asi tu kuře vyprávět, aby byl slavný, tak jsem zjistil, že denně. Tak jsem před těmi 5 lety řekl, OK, každý den to kuře na těch mých webových stránkách něco řekne. A od té doby se to tady jako děje. Fascinující jsou dvě věci. Jednak, že jsem to tedy vydržel, a to kuře opravdu denně tam něco říká. Blbý ale je, že říká skoro furt to samý, jo. Takže mě upřímně fascinuje, že tam nějaká návštěvnost na těch mých webových stránkách je. Byť já jsem si z začátku zakázal se dívat, jaká ta návštěvnost je. Ale abych nebyl jenom skromný, tak přece jenom malý úspěch se dostavil. Malý úspěch se dostavil a mně se nějakým zcela záhadným způsobem stalo to, že já mám teda výtvarné vzdělání původně, jo, ale výtvarnem se nezabývám, protože mě to nebaví. A několikrát za rok mě vždycky oslovej, jestli bych nechtěl někde třeba něco vystavovat. Já říkám, já nemám co, já prostě jenom dělám to kuře. Každý den. Já nemám co vystavovat, jo. Tak z začátku jsem kejvil na jednu výstavu, nebudu jmenovat kde a co, tak tam jsem to teda nějaký ty díly vytisknul a pověsil na zeď, ale oni zapomněli nějak pozvánky rozeslat mailem nebo co, no prostě moc lidí tam nepřišlo, tak jsem si říkal, to je přesně ten mezník, který je od toho, aby mě to neodradilo. A pokračoval jsem dál, no. Po několika letech se stalo to, že mě opět oslovili, já jsem tedy zareagoval, že no tak dobře, ale jediný, čeho jsem schopen, je, že kuře. A tak prosím vás, je to teďka na tu výstavu, co se teďka odehrává v Ostravě, protože Ostrava usiluje o nějak, jakési město kultury, či co za 10 let. Ono už to teďka pomalu končí a to je moje antré. Historie se lehce opakuje. Zjistil jsem dneska, že ta výstava, teda jako je zítra, což mi nikdo neřek, pozvánku jsem nedostal. Na webu je blbě moje jméno. A máma se mě teda ptala, jak to bude a nevím, no.
je to takový zahaleno lehce tajemství. Takže my s kuřetem tak nějak jako lehce bojujeme dál a je naše taková jako ambice, že chcem to jako dotáhnout až jako do vysokého věku, mého teda, a potom předat řízmo dál, protože myslím, že Laďka není příliš vysoko nastavena na to, aby v tomhletom zcela ambiciozním projektu mohl pokračovat v podstatě kdokoliv. Ať teda již ten, co má co říct, i ten, co jako nemá co říct, jo? Je pravda, že na druhou stranu každý má skoro co říct, takže ono vlastně je lepší, když nemá co říct. Ono zde lidi tak uklidňuje a nějakým způsobem vlastně ta šance, že to kuře mě třeba přežije, tady jakási, jako samozřejmě je, no. Tak to je tak víceméně všechno, co jsem k tomu projektu chtěl říct. Ty webové stránky se jmenují www.kakalik.cz, to si dobře zapamatujte. Já vlastně teda ještě jednu doménu, která na to linkuje, to vám neřeknu. A tam se to prostě odehrává. No. Jako ten design těch stránek, to je nic moc. Je tam takový archiv, v něm se blbě pohybuje. Je tam toho hodně. A je tam teda i jako odkaz na anglickou verzi, kterou si překládám sám, ale anglicky moc neumím. Takže ono to vůbec nedává smysl, jo, to nevím ještě. Takže je to takové trošku, ale...